Tak stříčka mi lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám u mého dalšího videa. Jak jako vidíš? Já tě vidím. Cože? Jak jako vidíš? A už ne? Jak jako vidíš? Jako že tě vidí? No, vidíme tě, hele, kde se, kde? Vidíme, kde? Ty jsi úplně neschopný. Ty jsi neschopný. Anioli. Sakra. Chceme vyzvednout to. Ne. Tak hoď se splicí. Jedeme na meeting. Jedeme meeting first. Meeting. Nechci být doma, už jsi do školy. Kdy už budu moci jít do školy? A budu tam zítra? Ne, proč ne? Je vaše postava spojována s vílami? Cože ne? Nosí vaše postava ponožky? No jasně, že jo. Měla vaše postava zemřela nebo tragicky? Ne, cože? Tady je takový obrázek, kterýho jsem si na internetu nějak tak nevšimla. To moc dobře nevidíte, ale... Chili. Takže super. Je v tom chili. Jo. No ne. Tak jej. Ne. Dobře. To tě nebudí. Jste se střetli, že čau, kde jsou, my jsme debilové, bum, plás. To jste řekl, ale. Teď se zastavil, teď šel někam do nějaký místnosti. Co máš děláš srandu? Ale ty, on mě nezabil! To jsi jak? I kukaj. Povídal se s kamerou. Umíš létat? Já bych to asi neskoušela moc, ale pro vás to udělám, takže jdeme na to zkusit. Proč co? Ten míč je můj! Jo, je tvůj! To bylo cestování časem. Proč ty jsi to zavřel! Ne! Ne. Já ho pořád slyším, ten blbej zvuk mi už z toho šibe tady. Tam nepatří, aha, dobře, chápu. Ježíš, já vím, co mám dělat. Teda nevím, ale snažím se. Teď, aby mi to je tak ten blbej kurzor. Ono mi to nikdy nevybere tu věc, co chci, pane bože. Ne, počkej, já myslím, že to bude patřit takhle. Mě to tak úplně tady to vytáčí. Nezájem, prostě nahoru půjdu. Oh, jak dobře. Počkej, z toho se dostaneme lehce, z toho už se lehce nedostaneme. To je hrozný. Dřevoruba. Švihne do nohy, když to bylo. Určitě to švihne do nohy, to bylo zbytečný. Pokud jinak. Jo, trošička do mrtvá, ne, prosím. Jo! Já jsem se tě ho ukradla, co? Až jenom až to vidím vůbec hlavu. Tak... Jo! Kámo, to jak to ne, nakonec se povede do hlavy. Musím se soustředit. Tak. Dva, jedné! Ne. Jo, kopnou tě. Běž. Jo. Jak ti nandám? Pojď, kámo, my hrajeme hru. A v té hře hrajeme taky další hru. Půjdu na operaci a budu mi operovat pánev, abych zase mohla normálně chodit. Operace dopadla dobře. Ahoj, Macko! Ježi, o to pán, jak vždycky co to je? Spadnu, to čím, jak Anioli jezdí. Jo, no, já se točím, já jsem na pouti. Jak vždycky spadnu. A zase. Cože? A co tam dělá Porty? Porty?
Co to je? Jo, koněček tam cvičí, koněček. Jak jsi tady zabil o mě? Anioli, jsem devátá na serveru. Pro boha, pane bože, nechutám. Co, opovažuješ se? Já jsem devátá na serveru a hraju to poprvé, ani jsme jednou ještě neumřeli. What the fuck? Mně to vůbec nešlo. This is Sparta! Podívej na ně. Poklekněte. Tady je mina. Ne, tam není mina, tady je mina. Jo, tady je mina. Ne, tady není. Tady, takhle, koukej. Já se odrazím od toho, no, tak prej ne. Hele, koukej, já to ještě dám. Kámo, vidí, jak tam ještě trsám, a tam dělám twerk. Taky ale nevím. Ne? To je Minecraft. Je to Minecraft a tady to je prostě, já jsem chtěla hlavně nakreslit ten Minecraft no. A prostě tady tuhle věc, že mi to nešlo a není to pizza, jo? Ne, nepovědět, to není pizza, to vypadá jako... Je takový znak jeho. Takový Minecraft, jo? Jo, pár melounů má odběrnu. To je fakt hezký hrozně. Že je to pěkný, se líbí. Jako bírko. A proč mě to zabilo, děláte si ze mě srandu? Vejo, až se na to budeš dívat, nebudeš na mě řvát. Já vím, že to dělám zase špatně určitě. Jo, kámo, jak boží, pane bože, a kdo ho zabil? Kdo je tady ten pán, kdo to je? Snaž, dělej, vyšpilej, já, víš? Nehrám tuto retardovanou, dobré, vy dobře nehrám tuto retardovanou hru, chápeš? Jo! Ale máš tank, dělej! Ok, dobrý, já myslím, že to dost potrestá tohle. Co jsi děláš, srando? Ne! A co jdem? Co můžeme se zakončit s tím posílejte vaše videa? A teďko, kolik ti toho přijde, mě zajímá. Já mám popcorn. Víte, co to bylo? Ušní mas to byl. What you say? Tam. Počkej. Ale pojď, 360 no scope. Jak jsem urnul ten chat, je tak ráně. Bauchyči, no scope. Já jsem odletěl někam pryč. Oh, ten chat, ne, tak ne. Je taková spolupráce na tady. Divná věc je, že lepka se rýsuje přímo nad místem, kde se mi o něco zachytila ruka. Čau! A kdo je? Čau, Ani, beru ti slim stream, vypadni! Ne! Vypadni! Let's go! Jo, koukej se, jo? Ten Matrix, podívej se na ten Matrix, koukni se na něj, Máš ráda svíčky? Říkal tady někdo svíčky? Aneta se jmenu. Těší mě. Halo, já čekám, až mi podáte ruku. Halo? Ne? OK. Ne, ono to nejde, ale... Ne. Rychle běž, říkaj. Sleduj. Ne! Ono mě to napadlo. Hej, Ousko! A teď se Zenim, čus! Já jsem s Olim! Pojdi! Co vedle nás? Čus! No co, youtuberi smrkaj. Moje píslo je? Dobrý. Viděla jsi to? Jo. Už letí, já tam nevidím, protože tohle je tak blbej pohled. Tamhle jsou, vidíte je? A co s tím? Můžu k ním nastoupit? Jak ním chci nastoupit? To by bylo boží. Co ti šibe? Jsem ale nastavil. Počkej. Tohle je takový cheat, podívej. To je takový cheat. Jdeme! Ne! Koukej, pane studu! U nás to není. To je, může být i u někoho jinýho a my to... Ale kde asi? Není to u nás, že ne? Jo, u nás. Dobře, Ani. Ty... Pane bože. Bacha, zazobaná, youtuberka. Už jedy? Ne, oni mi prostřelili kolo, že jo?
Že mi to nějak blbě zatáčí. Stejně tak dám. Kokos. Máš tam ty refit s tím granátem a ne tím autem. To s tou kytkou. Ne, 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 ne. Už zase, já to vždycky udělám omylem. Takhle. Ne, zase. Já to ne, já to udělám omylem vždycky. Paní profesorko, já se omlouvám. Už po několikátý. Jak jsem zmrzlá, ne? Ne, ona už odletěla. Ona už odlítá. A já ne, já nemohla. A já myslela, že to jde, jakože můžeme společně. Sakra. Takže... Víš, já tě poradím. Byla jsi teď v kině na Dory? Ne. Hledá se Dory? Tak budeš hledat Anny. Okej. Koukni na ty davy. Já bych řekl, že... Co jo? Co jo? Ty vole... Co jo? Oh, matko! Jo! Dělej! Moje nový vykreténi! Jo! Ale mu kousla ten pendrek a to už moc dobře nevypadá. Ne, prostě... Fuj, co je to za pendrek? Jo, jo, jsem na druhém místě, super, ty jo, už mi to jde. Ale pozor, čau. Čau, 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 čau. Oni jsou někde tamhle. A už budu střílet. Jo, já jsem první jako musím. Už vyjíždí, dělej, pojď. Ne, ne, ne. Beru si pipe bomb a ty si vem pistolku. Tady z strany, tady z strany. Mířím, mířím, mířím. A utíkám, dělej, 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 dělej. Já jsem si jo, jo. Máš je. Já jsem si jim vlastně. Yeah. Dále tady Playboy, boj, asi deodorant. Playboy, další Playboy. Dobře, nevím, jestli vidíte. Anetko, a jsi spoko. Ahoj holky. Já nevím proč, ale slova spoko mě hrozně vždycky rozesměje, takže jo, jsem spoko holky, jak jinak, že jo, jinak to ani nejde. Koukej, a mám dva coiny, takže jsem vyhrála, hele, kdo je winner? Prd, doufám, že jsem vyhrál já. Ne! Hej, ten pohrál nefunguje už! Funguje. Ne! Kdo vyhrál Ultimate Chicken Horse? Já jsem Ultimate Chicken Horse a ty jsi Ultimate Chicken Shit. A já vás vítám u mého dalšího videa. Ježiš, chtěla jsem se tady sednout, ale bohužel to asi nějak nepůjde. To co ti šipá? Wow, tak to je krásný. Jak jsi tam psala nějak blog nebo sečit na zapisování, teď nevím jak přesně jsi tam napsala. Tuška lidi, prostě tuška je na tom takhle. A teď si to otevřete, prostě do toho můžete psát. Je to prostě tuška, sešítek, jo. A tady, když se potom podíváte, tak je tady veselá záložka. To je fakt super. Pojď, ono se to zdá jednoduchý, ale ono to tak jednoduchý není. Teď mačkám tlačítka, mačkám tlačítka, mačkám, mačkám je. Pojď, kámo, pojď, pojď mi hop, pojď, pojď. Jo, tak, super. Jak se stříká s tou hodinou? Ne, cože? Co to? Aj, aj, aj. Právě tlačítkem myši. Co se stalo, pane muže, teď? Doufám, že to není moc velký vítr, protože je to fakt hrozný. Hele, tamhle je Racek. No tak, já jsem šerif. Krása, viď, Porty. Chyba v systému, napravte to. Čím to napravím? Kámo, ten je v prdeli, musíme ho restartovat. Porty, dáme ti maso. Tak, co? Dej sem! Chyba v systému se vyřešila. Dej sem! Je tu další chyba. Kdo to vyhrává? Tak to jsem tak trošku ne... Hele, a já jsem vyhrála. Aha. Aha. No! Naši? Jo, tu piče! Dobře! Kámo, úplně utekl pryč, dobře ty. Tam nahoru skoč. Ruskám si prstíkama. Tam nahoru skoč, jo, tam. Ty chlapci. Hej, tam nahoru k tomu štítu! Skoč tam, k tomu laseru! Neznávaj se, Porty! Over here, my ti pomůžem, Porty, my ti pomůžem. Ale nevím teda jak, no. Porty, nechci si čekat. Vy jste nějaký menší bez tak. Jsme tlustý. Nebo tak. Počkej, on tu fál, to nedá. Aaaaaaah! Kdybych ti placel po zádech, ale...
Neplácla, bys mi urazila plíce. Urazila plíce. To tvojí dělovou ránu. Urazila plíce. Ne, neurazila. Urazila plíce. Urazila plíce. To jsem neslyšela. To dělá dobře vtipnýho. To je úplně sračka. Hej, co je? Takže to by bylo pro tady to video všechno. Já doufám, že se vám silvestrovský speciál líbil. Sice tady ten speciál dělá hrozně moc lidí, ale nic jiného mě nenapadlo. Jinak takhle vám chci poděkovat za rok 2016, protože asi z 20 tisíc odběratelů jsme se dostali skoro na 70 tisíc. Teď budou skoro mít 69 tisíc, což je fakt neuvěřitelný. Fakt moc děkuju i ty zhlédnutí, natočila jsem 93 videí, myslím. Wow, byl to super rok, děkuju vám moc všem, Oliners. A jako i mý rodině a taky kamarádům a tak, to klasika. Takže vám taky přeju šťastný nový rok a to je asi všechno. Uvidíme se v dalším roce, Oliners. Mějte se a zase v příštím roce. Tuška lidi.